Dobrý večer, vážení diváci televize Barandov. vítejte u jasně a stručně. Každodenní glosy nad aktualitami dne a je pondělí, takže to bude aktualita k víkendu. Pro mě nejdůležitější víkendová aktualita, samozřejmě i dnešního Dne, je, že ta čísla nakažených se nelepší. Nelepší, nelepší. Jediné, co se zlepšilo, je počet testovaných. Ale ten počet testovaných, který je teď vyšší, přes 30 tisíc v pátek i v sobotu, sebou nese rekordní počty nakažených. 11 105 lidí bylo pozitivně testováno v pátek, což je absolutní rekord. A je to číslo, které bere dech. Beredech, to není nic, co bychom mohli sledovat z okna, z obýváku nebo jen tak v televizi, svědomím toho nebo doufáním, že nás se to netýká. To se děje někde jinde. Tohle obří číslo se nás set sakramensky. Týká. každého z nás ekonomiky, kultury, sociálního života, ekonomiky státu, to znamená potažmo samozřejmě i důchodu a tak dále a tak dále. Celého našeho společenského života, ekonomického života je to strašné, protože tohle tohle číslo je jenom začátek zhruba za dva týdny sebou nese případné hospitalizace, které jsou v přímé úměře počtu nakažených. A znova opakuji. toto je jen vzorek, vzorek skutečně nakažených pozitivních lidí. Je daleko více a proto samozřejmě počet hospitalizovaných a počet lidí v těžkém stavu a počet zemřelých bude stoupat. Kam bude stoupat? Kam bude stoupat? To skutečně teď nevíme, ale určitě to bude do závratných výšin. Tohle, tenhle ten graf není jen takový graf. Ano, o víkendu to zase trošičku kleslo, ale přesto, přesto, jsou to rekordní víkendová čísla. Srovnejme to s minulým týdnem. Ten průběh, jak vidíte, je vždycky stejný. Vrcholí v pátek o víkendu klesne a od pondělka stoupá. Teď si vemte úplně stejný průběh. Dnes budeme čekat čísla vyšší. Není totiž žádný racionální důvod si myslet, že to klesat bude. Uh, ta situace je zlá. A další, další aktualita dne. Poprosím o další graf. Tohle jsou volební preference. Ano, uveřejnila to Česká televize, dělala to agentura Kantar. Hnutí ano má 24,5%, což je úplně nejméně od parlamentních voleb v roce 2017. Samozřejmě, že nezvládnutí té krize, ten strach na to vliv má. Hnutí ano začíná platit neodvratitelnou daň, neodvratitelnou platbu za to, jak se chová Andrej Babiš. Tečka. Vedle toho sílí starostové a tady Tady to číslo já vidím jako nejdůležitější. Ano, sílí i Piráti. Ty už jsou na 19% a skutečně se zdá, že to bude hlavní soupeř, hlavní vyzývatel. Ano, ale pro mě je raketový nárůst starostů a nezávislých na 9,5% trochu překvapením. A jsem přesvědčen o tom, že právě Piráti vysávají voliče. Takové ty pravicovější, liberálnější voliče z hnutí, ano. A tohle číslo považuji za naprosto překvapivé. Uvidíme další průzkumy, ale to, že Andrej Babiš začíná platit daň, začíná platit platbu za to, co zvoral, za to, jak se chová, jak blábolí nesmysly o lidech, kteří měli přijít a nepřišli, tak to začíná. A já jsem za to rád, protože za každou chybu má následovat trest. A pak poslední poznámka. Všimli jste si, co odvysíla česká televize o tom, že paní Maláčová říká o Andreji Babišovi mimo kamery, že je debil. <laughs> no, takhle. Jedna věc je ta, že uh, tyhle ty záběry mimo kameru uh, jsou takové laciné. Mě tedy překvapuje, že paní Maláčová si na to naběhla, protože česká televize tohle dělá. To je o nich známé, že pořád 168 hodin uh, to dělá. Já se vůbec divím komukoliv a teď nekritizuji českou televizi. To je jejich styl, oni to takhle dělají. Uh, já se divím, že to někdo, když má připnutý port, tedy mikrofon od České televize a vidí kameru České televize, že něco takového udělá, protože přeci musí počítat s tím, že se to v tom pořadu uveřejní. A nebo to paní Maláčová chtěla říct, aby si dala distanc od Andreje Babiše a pustila to schválně, ale to jí možná přeceňuji. Ta moje základní otázka je, a teď nechci debatovat o tom, jestli to je pravda nebo to není pravda. Můj názor asi znáte. Co paní Maláčová a upřímně i ostatní sociální demokraté v té vládě Andreje Babiše dělají, když si tohle myslí? Národní katastrofa se blíží. Myslím si o premiérovi, že je debil a sedím v té vládě a čekám na porážku. Já to nechápu.